Ramíre, sedíme v hale, kde jste dal svůj první gól za národní tým. Už je to 24 let a před 10 lety jste tady hrál naposledy. Má kvůli tomu hala Gluben pro vás nějaké zvláštní kouzlo? Tak abych byl upřímný, kdybych mi to nepřipomenul v letadle, tak jsem ani nevěděl, že jsem tady dával první gól. To si opravdu nepamatuju, 24 let, to už je hrozně dlouhá doba. Pamatuju, že jsem tady hrál, ale nepamatoval jsem si, že jsem dal góla. Před 10 lety, to bych se musel připomenout, kdy to... Světový pohár, čtvrtfinále, 6-1. Jsme překvapili. Velká blamáž pro Švédy. To jsme překvapili soupeře. To růže vlastně snad poprvé trénoval národňák. To si pamatuju, no. To bylo velký překvapení, nikdo nám nevěřil, že by se mohli postoupit. My jsme se dostali dál. Jaromíre, jak je těžké přijmout tuhle už vlastně druhou, možná třetí generační vlnu hráčů, kteří vlastně jsou vašimi soupeři v NHL při zápasech národního mužstva a vy pořád jste tak nějak v té 25. kanadského bodování a pořád jste na čele bodování svého klubu, v tomto případě New Jersey Devils. Jak těžké to je vydržet? No tak tam má... Já si nemyslím, že to je jenom ve sportu, i v životě. Je to o tom, jak se člověk dokáže přizpůsobit. A svět se pohybuje ohromnou rychlostí a nejenom ve sportu, všude, co bylo před 10 lety, už teďko není pravda. Jo. To samé je ve sportu. Ten hokej se hrozně změnil a brankáři se hrozně změnili. Tam jde o to, aby si nějakým způsobem se snažil té rychlosti přizpůsobit, té rychlosti té změny. Jo. Není to jednoduché, jakmile zůstaneš stát na místě a hraješ si tu svoji hru, co si hrál před 20 lety, tak si to můžeš vzít, zabalit a už nikdy nemusíš chodit na ten zimák. Jo. Takže já vím, že nikdy nebudu tak dobrý, jako jsem byl předtím. To prostě nejde. A je daleko obtížnější pro mě střelit gól, než bylo dřív. Z toho důvodu, že ty gólmani se hrozně moc zlepšili. Na druhou stranu, já jsem proti současným gólmanům nehrál za mlada. A ty hráči, co hráli proti ním za mlada, tak už vědí, jak na ně, protože golmani změnili styl, už nechodí nahoru, dolů. Prostě jakmile jdou dolů, tak už se jenom odrážejí na zemi, takže to mají všechno pokrytý dolů. Jo. A za mých mladých let, prostě když dokázal člověk vystřelit na vyrážečku dolů, tak to byl na 90%, když to dobře trefil, 90% gólů. Takže střelec musí mířit jinam? Tam prostě není díra. Jako, já vím, že lidi si to nedokážou moc představit, ale golman, který vidí, tam je hrozně těžký mu dát góla. Jo. To většinou padají ty góly, že se to od někoho odrazí, ale ty jsou opravdu golmani jsou tak dobrý, že to je hrozně těžký. Ne, to se někdy stane, že ani na tréninku za celou hodinu to tam stříhám pořád nedám góla. Jo. A to si myslím, že jsem docela dobrý hráč. V minulosti jste měl několik hokejových rádců, poradců, konzultantů, Marián Jelínek, nebo borci ze zámoří. Je teď někdo, komu napíšete SMS-ku, potřeboval bych s něčím poradit? Je někdo takový ve vaší kariéře teď momentálně? A já si nemyslím, že jsem měl někoho, ale někdy jsem byl, když jsem byl mladší, já jsem měl spoustu lidí okolo sebe, ale jako, že by jsem se nechal o někoho radit, to nikdy. Já důvěřuju svýmu tělu, snažím se mu naslouchat a snažím se nějakým způsobem pochopit, abych to vysvětlil. Když něco udělám, nějaký nový cviky nebo nějakým způsobem trénuju, já mám tu výhodu, že to rozpoznám, jestli mi to funguje nebo mi to nefunguje v krátké době, což je moje ohromná výhoda. Takže když mi to funguje, tak tam pokračuju, když ne, musím začít dělat něco jiného. A prostě nic jiného se dá říct, nedělám. A rád zkouším nové věci. Okukuju hráče samozřejmě, jako když někoho nějakého hráče mám oblíbeného a vidím, že je výborný hokejista, tak se na něj podívám, jakým způsobem hraje hokej. Měl jsem štěstí, že když jsem byl mladý, tak jsem vyrůstal, nebo jsem se dostal do týmu, kde bylo spousta kvalitních hráčů, nejenom hokejově, ale byli to neskuteční dříči mimo let, i během toho zápasu. Takže tam jsem se naučil tvrdě makat a to je jediná taková odpověď na to, jak se udržet na vysoké úrovni. Vy jste v minulosti měl různé, výjimky v tom, že jste třeba trénoval večer, v noci, dopoledne, no prostě tak, jak si tělo řeklo, ale teď pozoruju, že se velice jako příkladně účastníte těch společných tréninků a že tam nejsou žádné úlevy, že všechno probíhá tak, jako kdybyste byl úplně řadový hráč. Já jsem, že jsem někdy potřeboval úlevy, já jsem byl vždycky zvyklý trénovat, vždycky jsem se snažil trénovat víc než ostatní. Pokud nejsem až tolik unavený, tak si to stejně udělám v noci nebo večer. Jo, a dělám to z toho důvodu, protože po normálním tréninku
a pokud ho jedeš naplno, jo, některý hráči nevědí, co znamená, jestli naplno trénink, ale pokud to děláš naplno, já, když to dělám, mě prostě nezbyde síla ani chuť si něco udělat extra. Jo, takže já věřím tomu, že pokud ten dopolední trénink s tím mužstvem si udělám, pak se najím, odpočinu si a večer mám daleko víc síly si to udělat něco jiného a něco navíc. Jo, pokud bych to měl dělat ty cviky po tom tréninku, tak už to dělám jenom z toho důvodu, že mi někdo řekl to udělat. Nemám takovou radost toho, jsem unavený. Myslím si, že by to nefungovalo. Tahle sezona je trošku ochucená nostalgií vzhledem k tomu, kolik vynikajících hráčů vašich ročníků skončilo. Ze začátku 70. let to byla opravdu silná generace, která se narodila. Skončil Petr Nedvěd, skončil Martin Straka, celá řada dalších borců v extralize skončila. Nečeká vás trošku hokejová samota v téhle generaci teď, když vydržíte ještě další? No, tak jak dlouho budu moct pokračovat v hokeji, všechno záleží na tom, jestli budu mít chuť, jestli pořád budu hokej milovat a hlavně jestli budu zdravý. Jo. A to si myslím, že pro nás hokejisty ve starších letech a je to nejtěžší, pokud se zraníš, tak se vrátit na ten let po dlouhodobé pauze je to nejtěžší. Jo. A to ani nemluvím, když je člověk zraněný, já to vycítím, když si dám týden, dva týdny volno, je to hrozně těžké. To je prostě jako starý auto, který když jede, tak jede. Ale když ho najednou vypneš motor, máš znovu nastartovat, tak už to prostě nejde. Nebo je to daleko těžší a tam hrozně rozhoduje ta vůle. Jak obtížné překonat ten oboustranný ostych, když si Jaromír Jágr sedne do kabiny národního týmu. Teď sedíme vlastně přesně na tom místě, které vám patří v kabině národního mužstva. Na mém místě sedí Jiří Hudler a vy dva spolu tak jako se bavíte, vtípky legrácky to běží, ale ti ostatní hráči spíš jako pokukují a je tam takový vzájemný ostych, jak těžké navázat ten kontakt z vaší strany a také z jejich strany. Cítíte tam nějaký jako odstup? To je jenom otázka času. A byl upřímný, já víc než polovinu mužstva jsem nikdy neviděl hrát hokej, ani jsem neslyšel jejich jména. Jo. To neznamená, že nejsou dobrý hokejisti, ale prostě... Šli jste každý jinou cestou momentálně. Byl jsem celou dobu NHL, ale zase na druhou stranu je to hezký a víme, že hokej se nestratí a že je tady spousta kvalitních hráčů, který sice nikdo neznal a díky tomu, že některý hráči odmítli jít na mistrovství světa, budou mít šanci se ukázat na mistrovství světa a kdo ví, jestli do dvou, tří letech nebudou třeba dobrý hráči finálu. Příští sezonu už máte zajištěnou z hlediska NHL a chtěl byste si určitě zahrát Stanleyův pohár. Jakoukoliv sérii, nejlépe tu poslední. Ale samozřejmě, že tady je ještě jeden velký vrchol pro český hokej a to je mistrovství světa v Praze. Tak to je takový trošku svár pro českého fanouška. On vám určitě přeje to nejlepší, ale zároveň bych chtěl vidět Jaromíra Jágra doma. Jak tohle vnímáte? Abych byl upřímný, já už si myslím, že na to nemám. A je to z toho důvodu, že ten přechod z toho úzkého hřiště na to velké hřiště a je ohromný a já teď se cítím nejhůř, co jsem se kdy cítil, jako se dá říct. Já se tady vyloženě trápím na ledě a jenom doufám, že než začne mistrovství světa, že se nějak z toho oklepu, ale kdo to někdy nezažil, ten přechod, kdy trénuješ vlastně nebo hraješ zápasy, 82 zápasů na malém hřišti, kde ten styl toho hokej je úplně něco jiného, jo, kde to je spíš o osobních soubojích u mantinelu a takový starty, tři kroky tam, tři kroky zpátky. Tady se musí pořád bruslit. Já, když mám o 30 kilo víc než ostatní hráči, tak je to hrozně těžký se nějakým způsobem na to přizpůsobit. Jo. Já, pokud si pamatuju, i když jsem byl mladší, tak jsem vždycky měl problémy s tím přechodem. A nikdy jsem nehrál ten svůj nejlepší hokej za národní tým a myslím si, že to bylo hlavně z toho důvodu, že celou dobu nebo můj hokej byl přizpůsobený na malý hřiště. A myslím si, že nejlepší zápasy jsem odehrál, když jsem byl 3 roky v Rusku, že jsem se na ten turnaj nemusel nebo na to mistrovství vůbec nemusel přizpůsobovat a byl jsem zvyklý hrát na tom velkém hřišti. Takže letos to ještě půjde a příští rok už to nepůjde? Tak já ono to nepůjde možná ani letos, já bych byl upřímný, ale rozhodl jsem se tady tou cestou, tak to se nebudu zdávat. Jo. Jako trápím se, řeknu to upřímně. A minulý zápas jsem se hrozně trápil a zvládnul jsem tak prvních 4-5 střídání, pak mě začaly bolet nohy a nemám ani takovou sílu. Jakmile ti odchází síla a odchází ta síla, tak nejsem silný v těch osobních soubojích a všechno jde prostě mimo. Jsi všude pomalejš, máš daleko víc, míň času na něco vymyslet, na přihrávku, na střelu. Jo, takže není to jednoduchý. Jo.
kdyby dal na svůj pocit, jak si to seberu a odejdu pryč, ale jednou jsem se rozhodl, že pomůžu a věřím, že ještě do toho, než začne ten šampionát, nebo když začnou ty rozhodující zápasy, že se nějakým způsobem dostanu do nějaký optimální formy, na kterou jsem zvyklý. Jaromíre, přeju vám hodně síly, aby vás zásobovala ještě pro tenhle ten turnaj a potom i pro mistrovství světa. Hodně zdraví, v tomhle věku je to důležité a děkuju za čas, který jste věnoval divákům České televize. Díky. Taky děkuju.